To je strašně těžký. Táta, živitel rodiny, fanoušek sportu třeba. Ano. Určitě za rodinu, za svoji vlastní rodinu. Samozřejmě za vlast to je kliše, ale jako, kdyby jako nebylo zbytí, tak asi taky no. Na vojně jsem byl, takže umím s tím zacházet. Mám obrovský zbrojní arzenál doma, takže není pro mě problém na 250 metrů trefit 5 korunu. Jde o to jenom si přiznat, jaký člověk má. Já nevím, já mám pocit, já nikomu třeba nezávidím, nebo nejsem na nikoho zlej, snažím se každému víc říct, jako, nebo i pomáhat. Špatná vlastnost. Jo, nenadávat v autě za volantem. Možná. Závist. A to asi říkal každý. Máme proto ekvivalent v dabingu teda. Teda. Místo wow, to je hrozně americký. Wow, to je krásný. To si nespomínám. Teď v poslední době. Já brečím vždycky, když odejde nějaký člen naší rodiny, ať už je to člověk nebo zvíře. A nedávno jsem brečel, protože nám zemřelo morčátko, který jsme měli asi 4 nebo 5 let. Filipek se jmenoval, tak byl tak nemocný, že jsme ho museli nechat uspat, tak jsem uronil slzu. Jo, líbí se mi ženský prádlo. Koukat se na ženský spodní prádlo. Těžko říct, já si myslím, že ty vlastnosti, které mám, tak mě uspokojujou a ty, které bych chtěl mít, tak o nich nevím. Takže po ničem netoužím. Velká jako sprcha, zuby, snídaně, prášky, to musím stihnout tak během 30 minut. Nijak. To prostě, to je fráze. Já se tím nezabývám. Abych byl zdravý. Aby byla zdravá moje rodina. A aby se mi narodil kluk, protože mám jenom 2 holky. Pan Halík. Asi ne. Jako intimní noc nebo debatní noc? Debatní noc se svým tátou a intimní se svou ženou. Žádnou. Nemám rád domácí práce. No to se můžu jen domnívat. Já doufám, že nějaký posmrtný život existuje, ale nikdo to nedokázal, nikdo se ho tam teď nevrátil. Já doufám, že nesmrtelnost existuje. Asi amatérský, protože mně to přijde takový ličtější. Ty profíci jsou až moc profíci, no. Hlavně, když se na to koukám, tak mě ty profíci přijdou hrozně umělí, ať už to jsou herci nebo herečky. A hlavně se v tu chvíli strašně jako stydím sám za sebe, protože tam vidím ty klacky obrovský, takže. Takže amatérský, jednoznačně. Nejradši bych byl, kdyby už konečně bylo teplo.